Ahoj děti, na straně nadepsané o prázdný kruh se pustíme do prvního cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání, že to je jednoduché, ano, tak děkuji. Opakuj, máme zde básničku k novému písmenu O a tu budete po mně opakovat. Pustíme se do práce. Odpoledne u tety ota sbírá ořechy, teta mu pak natáčku, donese pět koláčků. děkuji za první opakování básničky a teď je to básnička k písmenu O. Pojďme si v té básničce vyhledat všechna O. Tak jdeme na to. Vemte si tušku, klidně můžete se mnou. Tak. Od pol... děkuji, že jste mě řekli dvakrát stop. Odpoledne, tam byla dvě u tety, už nic druhý řádek. Ota sbírá ořechy. Mm -hmm. Tak, to je asi taky všechno. Teta mu pak natácku. Opravdu, teta pak... Tady opravdu nic není. Tak jdeme na třetí řádek. Donese, tady je o uprostřed pět, koláčku. Tady je také o. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Máte také 6? Výborně. Tak jdeme do druhého opakování. Dávejte pozor na obrázky. Budete je potřebovat. Tak jdeme na to. Odpoledne u tety ota sbírá ořechy. Teta mu pak natácku Donese pět koláčků. Výborně. Tak, a teď se podíváme na to, zda jste si básničku zapamatovali. Ještě jednou si ji řekneme společně podle obrázků. Tak, jdeme na to. Odpoledne u tety ota sbírá ořechy teta mu pak natácku donese pět koláčků. Výborně. Tak nyní to zkusíte sami. Tentokrát si video přerušte. Zkuste básničku říct z paměti a ještě se vraťte. Pro kontrolu vám ji ještě jednou zopakuji. Tak prosím, přerušte video a říkejte básničku. Výborně, šlo vám to, tak ještě pro kontrolu jednou. Odpoledne u tety ota sbírá ořechy. Teta mu pak natáčku, donese pět koláčků. Výborně, takže jste se naučili básničku k novému písmenu O.